OK, takže já vás zdravím u dalšího nového gameplaye a dneska to bude opět ze Šlukrova. Samozřejmě jsem tady se svojí MK18 a mám tam i svůj nový scope, který jsem tam šel otestovat, takže se můžete podívat. Jsem tady se Stevkem, takže budeme spolu v týmu i proti sobě, takže máte se na co těšit. Jo, nebudeme to nějak obkecávat, vrhneme se na gameplay, hoď tam odběros a jdeme na to. První hru jsme se rozeběhli jako pičky, já jsem spatřil hned enemy, takže jsem začal kropit hnedka, ale bohužel jsem se netrefil, bylo to moc daleko. No jo. Po nějaký době čekání mi tam samozřejmě někdo vlezl, takže jsem se ho snažil sundat. Ale to jsem bohužel nevěděl, že tam bude druhý, že jo. Tak jsem se rozhodl jít do ruin, kde jsem doufal, že aspoň něco zandám. Před náma za to budovou. Dokud jsem věděl, že tam nepřijde, tak jsem se na ně počkal. Potom už nás začali pomalu animáci obkličovat, takže jsme byli v pasti, byli jsme asi 3 v ruinách, takže jsme se snažili to nějak holdit. Já jsem spatřil nepřítele v lese. Sorry. Jsem mu omylem dal lavičku, no. Stane se. Tady za budovou, za to malou. No. Mám? Samozřejmě něco by to bylo za video, kdybych tady nedoplňoval kuličky, viď? Protože mi došly zase. Klasicky. No a tady už jsou skoro u našeho spawnu, což jako nebylo tady moc co dělat, takže jsme se nějak aspoň snažili, nebo aspoň já jsem se to snažil nějak bránit. Nemám. Mám už. Je potřebný covering fire. Já chci všeobecně stát, mě tady nelíbí. Okay. Vidím jedno. Jsem píkal. Jo, mít kameru na hlavě se občas nevyplácí. Přesně kvůli tomuto. Určitě mi zase někdo napít. Co je? Přijíme, ne? No, voláme si. Ti to vybilo. Tak jdi na spawn, ne? Ano, to jsou ty AKčka. Opět jsme se s tímto hráčem zabili na stejno, není to úžasný? Ty vole, to tak zboží. Jelikož jsem tam zahlídl nepřítele, tak jsem se ho snažil sundat, no.
Já jsem to asi. Teď to padá. Pak už hra skončila, jakož tam bylo už moc lidí na nás. Pak už se změnily jenom strany a dali jsme další hru. Kde máš ten kontakt, ty kokot? Kde? Konec. Hra byla celkem krátká, protože nás sundali skoro všechny hned. Dostal si tady velkou sypku toho baráku. Já. Já jsem dostal do ksitu. Fakt, jo, já jsem říkal, že vás dostal na drku. Co? Need healing. Need healing. Mám? Přímě nevím, co jsem tady zkoušel. Fakt ne. Mám? Běhání, vole, hledání. Tady jsme s teammatem obcházeli skoro celou mapu a šli jim nějak dozad. Mám. Au. Jo, z těch pár metrů to zabolelo, no. Jau. Terén versus já? Jedno. Kamen skurvej. Tady jsou ty dráty vymysly. Ahoj. No nic, to by byl kratší gameplay, to by byl konec videjka a já doufám, že se vám to video líbilo, můžete hodit like, odběr, připojit se na náš Discord a uvidíme se u dalšího videjka. Zatím zdarec.